Zdravím, příteli. Zdravím. Tak vám můžu pomoct? Tahle brána tady překáží. Překáží vám brána, tedy mám ji otevřít. Díky. Není za co. Milý to člověk. Na pasece. Ovce! Pane, neviděl jste moje ovce? Neviděl. Howdy. Moje ovce! Potřebuji si s vámi promluvit, šerife. Je to důležité. To je můj zástupce. Zdravím. Co potřebuješ? Jsem tady z důvodu velmi prekérní situace. Můj přítel byl zavražděn. Jaký přítel? Kdo? Jak se jmenoval? Jose Armando. Věřím, že to jméno znáte. Minimálně trošičku zvoní v hlavě, že byla to velmi vážená osobnost. Nyní je mrtvá a šerif tak většinou ví všechno, co se ve městě šustne. Víte něco? Já ne, ale zajdi do baru. Barman by mohl vědět. Barman. Slyšel jsem, že barman je taková menší drobná, že ví úplně všechno, co se šustne okolo. Jo. Ale nejradši jsem šel nejdřív za vámi, že? Tak Jo. já děkuju za vaši radu. Děkuji poptám za se. informaci taky. Já poptám se. Musím je varovat. Hej, co chceš? Hej, píšte mě dovnitř, jinak to bude velký průšvih. Potřebuji mluvit s bossem. Tak jo? Pojď.
Máme problém. Jaký problém? John byl u šerifa. Jaký John? Ten John. A co já s tím? Myslí si, že si zabil Joseho. Dobrý, díky za informaci, můžeš jít asi. Díky, šéfe. Vy dvě paka před dveřma, pojďte sem. Co bude? Zavři ty dveře. Potřebujeme zabít Johna. Johna, děláš srandu. Je tam ten John, že jo? Je to ten John. Takže... ven. Dobře. Zase krysy. Zdravím. Nevím. Nalejte mi něco pořádného. Počkejte. Nalejte. A posilně, no. Slyšel jsem, že víte něco, co normální člověk neví. Záleží na tom, co chcete vědět, kdo se mnou mluví. Jsem John. Ten John. Co chcete vědět? Zabil mi přítele. Chci vědět, kdo to udělal. Myslím, že bych mohl něco vědět. Pojďte se mnou. Posaď se, John. Co bys chtěl vědět? Můj přítel. Jose Armando. Jose Armando. Zvoní jméno? Zvučné jméno v tomto městě. Přesně. Máš nějaké podezření, kdo by to mohl být? Já ne, ale věřím, že ty určitě něco víš. No v tomto městě se potuluje jenom jeden výdák. Pony. Pony. Pony Majer. V mé hospodě už se sice hodně dlouho neukázal, ale co tak vzpomínám, tak jeho kumpání sem chodí na GT Booster. A ty víš, kde by mohl tento Pony Majer být? Nikdy mi neřekli, kde bývá, protože prý furt někde chodí. Ale já si myslím, že někde blízko bude. Fajn. Děkuju, cením si tvé rady. Tobě tež. Zdravím. Slyšel jsem, že to hledáš. A my víme, kdo to je. Hledáš Ponyho Majera. Přesně tak. Víme, kde Jo. A kde? při zítrách 8 potoků. Řekni ti víc informací. 8 potok. Zítra u potoka. Ano, Budu připraven. zbor. Je tak. Audi. Houdy. Abych se vydal.
to včas. Jak jsem slíbil. Přesně to. Jak jsem slíbil. Tak máš kde? Jenom protože mrtvolu. Na sídle. Na kraji města. Na jakým kraji? Na severu. Severu? To stačí. Severovýchod, severozápad? Severozápad. Fajn. Ještě si to můžeš rozmyslet. Můžeš si to co rozmyslet? Jo. Musím uctít přítelovu památku. Audi. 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 Tak to, Johne. Zlov úspěšný. Lov byl úspěšný. Kam pak? Musím uctít památku padlého přítele. Přece nepůjdeš bez posilnění. Na? Přesně tak. Nalívej. Oh yeah. Jako kapka GG Wustru. Energie tuna. Hned je mi líp. Šťastnou cestu, Johne. Děkuju. Hodně peněz. Děkuji též. Užitečný byl, ale najdu si lepší. Hej Johnny! Mě se tak nezbavíš. Přijíteli. Pozdrav. Ty taky. Myslím si, ale patří tobě, nemýlím se. Víš co, Johnny? Ty se to zasloužíš. Mnohem víc. Děkuju. Johnny! Ty parchante! You don't know the pain you've caused. Thought keeps running through my head. All those lies you thought I bought, I've become a stranger.